se Martin a vždycky jsem chtěl pracovat v pivovaru. Díky naší akci Dnes nekodím se mi to snad konečně povede. Dorazili jsme tady s kolegou kameramanem do Pšíckého pivovaru, kde za chvilku se možná dostanu k vaření piva. A už se na to teda moc těším. Jenom se tady vypraví ranní pivo pro hospody a jdeme na to. Škoda, že ta kamera nemůže přenést vůni, protože tohle je dokonalý. Teď si počkáme, až bude mláto, budeme ho házet do těch popelnic, co jsme teďka vyčistili. Tak, já to zkusím. Jo. Jo, to je výborný. Kdybyste se divili, tam zmizel knír, tak věřte, že v sauně. A akorát se teďka tady vaří neboštík. Je výborný pivo. Tak vám děkuju. Dobrý, výborný. Tak teda odjíždíme z Příče po půl dní práce v pivovaru. Vyzkoušeli jsme si dávání mláta, zkoušeli jsme si různý manuální práce, protože samozřejmě k těm odbornějším člověka jen tak nepustěj, ale myslím si, že jinak to bylo super. Máme s sebou i nějaký pivčo, takže to můžeme večer zapít.